Vítám vás u dalšího videa. Citroen C5X už jsem koncem minulého roku testoval a vůbec by mi nevadilo, kdyby to bylo znovu a znovu. Je to pořádný kus auta, který doslova zesměšňuje i svoji mnohem dražší konkurenci svým komfortem. Ale pojďme se na něj pořádně podívat. Vlajková loď francouzské automobilky má čínský původ. Přesto je to Citroen, jak jsme ho znali dřív, kdy vyráběl auta, která se od ostatních odlišovala. Navíc reaguje na poptávku zákazníků, kteří podlehli módní vlně SUVček a crossoverů. Prostě smíchali hned několik segmentů dohromady. C5X je takovým křížencem SUV, kombíku, hatchbacku, kupé a limuzíny. Celkově na mě auto působí dobře. V téhle bílé barvě krásně vyniknou černé doplňky, včetně výrazného oplastování. Na přídi jsou zajímavě řešené světlomety spojené okrasnou lištou s integrovaným logem Citroen. Záď zase zdobí dvojice křídel a světla ve stejném designu jako ta přední. Jak už jsem říkal, Citroen C5X je pořádný kus auta. Na délku měří 4805 mm, na šířku 1865 mm a vysoké je 1485 mm. Ale co je důležité pro všechny cestující, rozvor náprav činí 2785 mm. A právě díky tomu je na předních a na zadních sedadlech dostatek místa pro všechny cestující. A to se od velkého Citroenu přeci očekává. V interiéru nejdřív musím začít sedadly. Taková byste chtěli mít doma v obýváku. Jsou neskutečně pohodlná, navíc vyhřívaná a odvětrávaná. Uprostřed palubní desky je velký dotykový displej infotainmentu. Přesto tady vyhrál rozum a třeba klimatizaci ovládáte tlačítky. Celý interiér je vyroben z příjemných materiálů a líbí se mi i jeho zpracování. Všimněte si prošívání sedadel a dekorů, všude uvidíte logo Citroenu. Dozadu se pohodlně posadím, ale vyšší než mých 182 cm by mohly mít problémy se svažující se střechou. C5X má standardně zavazadelník 545 litrů. V případě téhle plug-in hybridní verze je kvůli baterii zmenšen na 485 litrů. Sklopením opěradel zadních sedadel získáte 1580 litrů. Jedna jediná věc, která mě na tomhle autě strašlivě štve a já doufám, že jde vypnout. Takové to, když odjíždíte ve 2 ráno a nechcete, aby to věděli sousedi. Pod kapotou si můžete vybrat ze tří motorizací. Základem je přeplňovaný benzínový 1,2 litrový tříválec o výkonu 130 koní, následuje plug-in hybrid o výkonu 180 koní. Vrcholem nabídky je ale tento plug-in hybrid. Přeplňovaný čtyřválec o objemu 1,6 litru má 180 koní a elektromotor 110 koní. Celá soustava má výkon 225 koní a točivý moment 360 Nm. Baterie o kapacitě 12,4 kWh by měla vystačit na ujetí až 55 km. No uvidíme. C5X je hodně chytré a promyšlené auto. Nejdřív ale doporučuji poradit se s odborníkem o jeho nastavení, anebo si zkrátka přečíst návod. To, abyste si jízdu s ním skutečně vychutnali a využili všech jeho vychytávek. Ono je něco jako já, vůbec nic si nepamatuje. Takže stručné nastavení před každou jízdou. Tady si dám komfort, na displeji eSafe 20% a jedeme. To je podle mého nejideálnější nastavení. Close your eyes. A začnu podvozkem. Perfektním podvozkem. Tlumiče mají hydraulické dorazy. Laicky řečeno, když vjedete do díry, tlumič neudělá hned takhle, ale doslova takhle. A to díky dvěma vynutým pružinám. Jedna je pro běžné tlumení a druhá nižší a tuší právě pro ten doraz. Navíc jsou tady elektronicky řízeny. Až mi to občas připomíná vzduchový podvozek. A to taky díky tomu, že jsem si před jízdou nastavil měkčí komfort. Ani dynamika není špatná. Z 0 na 100 auto vystřelí za 7,8 sekundy, ale to auto moc nesedí. Přijde mi, že se tam celá ta soustava tak trošku hádá. Jakoby pod kapotou bydlel blíženec. Dělej motore, teď ty! Ne, já jsem studenej, elektromotore, musíš ty! Já teď nemůžu, makej ty!
Autu rozhodně sluší jízda na pohodu, pak je to krása nesmírná. Maximální rychlost je 233 km za hodinu. Slušný. Jak už jsem říkal u jiných plug-in hybridů, vyhýbám se jim, protože jsou pro mě nepoužitelné. Člověka s levným domácím nabíjením jistě bude zajímat, že v garáži auto nabije za 7 hodin, z wallboxu za necelé 2 hodiny. Je tady i režim pro dobití akumulátoru motorem, pak ale počítejte s vysokou spotřebou benzínu. To třeba bude mít smysl, až začne platit ta totálně vyšinutá norma Euro 7, kterou vymysleli papaláši v Bruselu. Dojezd podle VLTP 55 km se vám povede za ideálních podmínek, tedy 15. května nebo 15. září kolem poledne. Spíše ale počítejte maximálně se 40 km. S tím samozřejmě souvisí spotřeba. U plug-in hybridů je to pokaždé jinak, takže je těžké říct, kolik přesně žere. Já jsem se vydal z Prahy na Vysočinu a v baterii ušetřil trošku elektřiny. Spotřebou se pohybuju okolo 6 litrů. Podle VLTP pravidelným nabíjením dosáhnete spotřeby 1,3 litru. No. Jako velkou nevýhodu téměř všech plug-in hybridů vnímám malou palivovou nádrž. C5X má na 40 litrů benzínu, takže nabíjet nebo zhruba každých 600 až 700 km tankovat. Citroen C5X je moderní crossover, který rozhodně vybočuje z řady. A nebojím se říct, že důstojně navazuje na legendární Citroeny. A mě zajímá, jak se mu v Česku daří, protože jsem tam nějaký na silnici potkám a vždycky se za ním otočím. Zeptal jsem se mluvčí Citroenu Česká republika, Lindy Šedé. C5X jsme představili před loňskou letní sezónou, čili je na trhu zhruba jeden rok a daří se jí velmi dobře. Oblíbili si manažeři firem, firemní zákazníci a také rodiny s dětmi. Je to prostorné auto s velkým kufrem, má 545 litrů a na zadní sedačky se vejdou až 3 autosedačky pro děti, takže ideální rodinný vůz. Máme také nyní exkluzivní financování s úvěrem s 0% navýšením a flexibilní zárukou na 5 let nebo 120 000 km. Vozy máme samozřejmě k objednání, ale i nyní skladem okamžitě k odběru. Cena C5X startuje na částce 930 000 Kč, ale z bonusy se můžete dostat i pod 800 000. U plug-in hybridů je třeba počítat s částkami přesahujícími 1 milion Kč. S oběma Citroeny C5X jsem dohromady strávil příjemné 3 týdny. A musím říct, že přitahuje zaslouženou pozornost. Ale nejde jenom o design. Auto je mimořádně komfortní a tiché. A myslím si, že kdyby tenkrát nechytili Fantomase, tak s ním určitě dneska jezdí.